zvuky. Pondělí je jako nejzajímavější pro všechny, pondělí a pátek. A... Poprosíme hosta, aby vypnul zvuk tady rušivej. Tak a já jsem Daniela Vodáčková, krizová interventka, psychoterapeutka, 33 let praxe v oboru. Honzo, vem si slovo. Já jsem Honza Vališ, krizový intervent, sociální pracovník, terapeut ve výcviku. Říkám si, že jsem na světě o něco díl, než je tvoje praxe. tak je to dobrý. No. Moc se těším. Zdravím vás všechny. Vidím i známý tváře, tak mě to těší. Přesně, taky vidím známé tváře, což mě těší i zavazuje. A zároveň jsem moc ráda, Honzo, že takhle můžeme spolu pracovat. Vlastně v tomhle krátkém formátu jsme zvolili dva modelové hovory. Doufám, že se nám podaří udělat pracovat s oběma dvěma. A chtěli bychom na těch modelových hovorech krizově interventních vlastně ukázat práci s těma tématama, které jsou v anotaci, jsou vlastně nějak obsažený v těch hovorech obou, teda nebo v každém bude něco. A to, co bychom chtěli vlastně jednak ukázat souvislou krizově interventní práci, zároveň bychom ji chtěli komentovat na dvou úrovních. Jedna ta úroveň je, co klient prožívá, a druhá úroveň je, co intervent dělá při tom. To znamená, že vždycky v nějaké chvíli ten rozhovor zastavíme a budeme říkat, co tam děláme a co klient prožívá, nebo co obvykle klient v takovéhle situaci prožívá. Nemyslíme si, že je to, co chceme nabídnout, jsou inspirace. Víme, že každý z vás má nějaký svůj rukopis, svůj jazyk, svůj slovník. Ponechte si je. A to, co vlastně nabízíme, jsou nějaké takové základní opory a určitá struktura toho, jak se v takovém hovoru vyznat, zejména tam, kde budou silné emoce, protože si myslíme, že tam budou silné emoce, že by tam měly být silné emoce, abyste viděli práci se silnýma emocema. A jinak teda oba učíme v kurzech tohoto typu tímto způsobem, takže vlastně je to ukázka z naší dílny. Je něco ještě pro ten úvod důležitý, Honzo? Já si myslím, že ty to vždycky můžeš tak hezky říct, já se tak jako zaposlouchám. Mě to úplně jako přeladilo už mě to vlastně k té ukázce, tak se na to těším. Já jsem teda odpoledne trošku měla trému ve chvíli, kdy jsem zjistila, že se přihlásilo strašné množství lidí, což mě těší i zavazuje. No. Je to velmi zvláštní situace, ale zároveň je to situace, která nějak podtrhuje významnost té krizové interventní fáze, v které zřejmě jsme z hlediska psychosociální pomoci. Já ti moc děkuju, že to připomínáš. No. Už jsem se cítil vlastně dost v pohodě. No a pro ten vodní, nebo pro ten první rozhovor jsme si vybrali téma, já řeknu úplně v kostce, o co půjde, a já budu klientka teďka v tuhle chvíli, Honza bude intervent a zároveň v nějaký chvíli z toho vyskočím z té role a budu trochu popisovat to prožívání a Honza bude popisovat, budem oba něco popisovat zkrátka. Půjde o paní učitelku, která na kterou je to teď moc. Je tam rodinná tématika, školní tématika, je tam toho hodně, co paní učitelka teď prožívá. Tak to je asi ten základní úvod k tomu a budeme pracovat online, protože jsme online, tak to takhle uděláme. Možná ještě mi přijde fajn říct, že tohle, co jste teďka od Daniely slyšeli, tak je to, co jako o tom vím já dopředu. Že to, co jako vám budu ukazovat, není nějaká naučená scénka. A kdybychom to ukazovali za dva dny, jak to možná bude vypadat jinak. Zkusíme vám opravdu ukázat kousek práce, tak jak bychom ji dělali, kdybychom měli reálního klienta takhle před sebou na obrazovce. Jo, já pak i udělám to, že si tě dám takhle, jako, že si tě připíchnu, ať tě dobře vidím. A já bych mohla udělat to té, že si tě dám na pin. Pin. Tak jo. Tak jdeme na to, jo? Můžem. Asi chceš to udělat se zapnutím, vypnutím kamery a tě vidět úvod?
Tak já myslím, že jsem se normálně, jako už jsme se spojili. Jo. Tak jo. Dobrý den. Dobrý den, já vůbec nevím, jak začít a strašně buší srdce teďka. Hodně vám buší srdce. Jo. Jo, můžete začít, jak budete chtít. Máme na sebe teďka 60 minut. Děkuju. Já vlastně nejradši bych teďka chodila, tady běhala, ale chodila. To vydržím, já jako budu sedět, jo. Ale klidně, jestli chcete chodit, tak klidně pojďte chvíli chodit, jo, můžem chvilku, jo, klidně se projděte chvilinku, nebo takhle, jestli kejvání je dobrý pro vás. Já jsem měla dneska strašně těžký den a já už to nemůžu vydržet, prostě já mám pocit, že to ve mně exploduje možná a já už to prostě nemůžu. Je moc dobře, že jste se ozvala, že to na vás tolik, ale opravdu, jestli potřebujete tím tělem trochu nějak se víc hýbat, tak jste v tom svobodná. Já tady mám takovýho mazlíka polštáře, tak třeba tady. Jak vám je teďka s mazlíkem polštářem? Jo. Je to dobrý, je to lepší, je to lepší. Vlastně nevím, jak začít teď najednou, jako... Je to hodně. Dřív moc, teď zase nevím, jak. To nevadí. Já jsem jak pitomá teďka. To vůbec nevadí, to klidně můžeme počkat. Jo. Ten čas si dejte tak, jak potřebujete. Se mnou se to trošku točí tady kolem. Sedíte dobře teďka? Já si možná sednu líp. Sedněte si, aby se to třeba přestalo točit tolik, nebo abyste se nespadla někde. No, víte, já vám chci říct, co tak jako se dneska přihodilo. Prostě já učím na druhém stupni, na základce a máme ve třídě děti, taky samozřejmě děti cizinců a jsou tam dvě dobrý kamarádky, jedna je z Ukrajiny, jedna je z Ruska. A mají se ty holky, ale je to prostě na ně moc, na naše děti ve třídě je to moc a nějak jsme o tom teda všichni mluvili a prostě skončilo to velikánským pláčem a takovým, jako děti se objímaly, jako bylo to vlastně hezký, jako víte, já jsem dělala, co jsem mohla, i když jako mě to nikdo pořádně nenaučil. Ale jste dala jste dětem prostor, aby mohli si zaplakat společně, aby to mohlo být takový dojemný, hezký. Já jsem to je velká práce. To jste udělala velkou práci. Já možná budu plakat teď ještě. Určitě můžete, jo, to je v pořádku. Prostě. Oni ty děti, zaprvé, víte, jako bylo to krásný, jo, ale oni neodcházeli úplně jako, oni nebyli úplně happy, oni odcházeli a ještě jako to v nich celý bylo. A já vlastně nejradši bych je všechny volala dneska večer a ptala se jich jako, jak se mají a jestli jako někdo něco, jako jestli víte, to je takový prostě těžký, že jo. A hodně vám na nich záleží, jak se mají teďka. Já jsem přišla domů a prostě já mám maminku vlastně v letech, jo, a taky mám vnouče, jako chlapečka, teďko docela nedávno se narodil a prostě na mě to nějak celý spadlo, ty děti se furt ptají, jako jestli bude válka. Jo. A my sice jako říkáme, že asi nebude, ale že samozřejmě to nevíme na 100%, ale že asi nebude. A děti se ptají, jestli bude jako jaderný útok a my říkáme, že doufáme, že nebude. Ale strašně se bojíme a teďko moje maminka, že jo, která má takovýho jako počínajícího prostě Alzheimera a moje vnouče prostě teďko čerstvě vylíhlý a já nějak mám pocit, že je potřebuji udržet. Já prostě, že jo, ty mladí, ty jsou teďko s tím miminkem taky vyhoukaný. Já už prostě nemůžu. To je moc dobře, že jste takhle zavolala. Říkáte, že to musíte všechno udržet, že hodně myslíte vlastně na vaše děti ve škole, a myslíte na vaše děti, i vnoučátko, i maminku. To je moc velký množství lidí, na který myslíte a který držíte vlastně. To je dobře, že taky chvilku takhle můžete být pro sebe.
Honzo, pojďme to teďko v tuhle chvíli zastavit. Jasně? Pustili jsme hodně emocí, tak si to pojďme prohlídnout. Mm. Mám trochu chuť se zeptat, jak ti je, víš, ale jako... Mě. Jak ti je, Honzo? Ale vlastně dobrý. No, já si vlastně v tomhletom tématu nějak mi přijde, že jsem docela doma, jo, a že vlastně jako dost jako soucítím s tou paní, s tou klientkou, protože to je opravdu hodně a myslím si, že to je něco, s čím se jako potkávám u pomáhajících teďka, jo, že vlastně to potřebujeme tak nějak držet. Jo, a nějak jsem o tom mluvil v poslední době s hodně lidma, takže mě to vlastně celkem jako sedlo hezky. No a přijde mi, že vlastně jako je na klience vidět, jak opravdu potřebuje o tom mluvit. Úplně jo. Strašně, jako mám pocit, že má v sobě jako nálož obrovitou. Takhle to cítím fyzicky za ní. Jo, a vlastně mně přijde jako dobrý, jako mám pocit, že dobře sedím a že jako tu nálož vlastně, nebo jako to, ty emoce, že můžu dobře usedět, unést a že vlastně není potřeba moc nic dělat. Aktivně, že vlastně stačí opravdu jako bejt a poslouchat a dívat se vlastně na to, kolik toho ta paní musí nést. Pro mě tam byly nejdůležitější dvě věci, Honzo, co jsem stačila vnímat. Jednak máš příjemný hlas a je laskavý ten hlas. Je takový jako příjemný, takový objímající. A druhá věc je, že se postaral, abych si dobře sedla. Že si mě stabilizoval, že to bylo moc příjemný to udělat. A co si mě umožňuje ty věci říkat jako z plna hrdla a vidím, že tady není žádná bariéra, která by mě bránila to říkat. Jo, já jsem tam vlastně možná jako takovou fantazii, kterou jsem k tomu úvodu měl, jo, když to takhle načle, že mě vlastně přišlo, že možná to, že toho je moc, tak jak se to promítalo vlastně v těle, tak že bylo fajn to tělo prostě na chvilku zastavit, aby toho na něj nebylo moc, jo, postarat se vlastně o to tělo, aby vlastně v tu chvíli, že si říkala za klientku, jako... já teď nevím, jak začít. Jako kdyby se to na chvilku fakt mohlo všechno zastavit. Jo? Tak jsem říkal, jo, to je dobrý. to je dobrý. Může jít teďka jako trochu víc do přemýšlení a do emocí od těla. A zároveň to, že neví, jak začít, je takovej jakoby efekt, jako kdyby byla lahev zacpaná emocema. A ono je vlastně důležitý chvíli počkat a umožňovat cosi, aby se ta lahev mohla začít odšpuntovávat. Což si přesně udělal tím posezem, tím, že si laskavě mluvil a že si dával čas. Že si nespěchal. Vůbec si nespěchal. Jo. Myslím, že možná můžeme dát prostor na nějaký třeba jeden dotaz, jestli někdo máte. Tak jo, to je. Než se vrátíme zpátky, protože my v tom ještě kousek odpracujeme tady v té situaci. Tak něco, co byste chtěli okomentovat nebo se zeptat? Nevím, jestli já uvidím nějaký ručičky, nebo jak to je. Tady zatím v chatu žádný dotaz nemáme. Klidně, jako jestli někdo se chcete zeptat, tak normálně se zeptejte jako pusou. Nemusíte nutně písmenkama. Ještě se zeptáme třeba Iva, jestli něco nepřišlo z Facebooku, nějaký dotaz, protože vysíláme živě i na Facebooku. Zatím ne. Tak. Zatím. Ale takhle si svoje dotazy připravte, protože párkrát to takhle uděláme, že to zastavíme. Jo. Tak jo, tak budeme se pokračovat. Můžeme pokračovat. Jo, a teď jenom se vrátíme teda do toho místa. Já jsem říkala, je toho na mě moc a prostě, že už to asi nevydržím, že exploduju. Jo. Je moc dobře, že jste se ozvala, když to je na vás takhle moc, až že máte pocit, že explodujete. Já vlastně nějak potřebuju, já nevím, jestli mám něco udělat, nebo vlastně, jak teď mám být správně. Mm-hmm. Jo, přemýšlíte o tom, jak být správně teďka. Jo. Jo.
co vám tak běží hlavou, když o tom přemýšlíte? Co vás napadá? Já mám trochu prázdno. Jo. To se může stát, že když člověk tak přemýšlí, co teď, tak že tam zrovna není žádný nápad, že? Mojí mamince tam naskočil 68. A tehdy se bála o mě. Teď vlastně máte svoje děti a vnouče. Já vlastně se bojím, víte, jako třeba s tou mámou začít, jestli si má zavazadlo evakuační. Já jsem četla nějaký rozbor, Dana Drápová, že píše, že doporučuje to. Já si myslím, že je to rozumný, ale jako mami, pojď, budem balit evakuační zavazadlo. Pro boha, proč? No se lekne hrozně. Chtěla byste zabalit evakuační zavazadlo? Já si myslím, že to máme udělat. Jo. No, to je určitě možnost jít zabalit. Spolu dotelefonujeme, nebo dovoláme takhle na to. Do video telefonujeme. Tak to určitě je možné. Můžete jít udělat. Chtěla byste to té mamince říct, že to budete dělat? Asi jo, ale by si by to měla vědět. A zároveň ona mluví o tom 68. ale vlastně já mám nějak pocit, že teď, nebo pocit, já to vím, že teď je to jako mnohem horší vlastně. Tak jenom přemýšlím trochu, říkám si, co se vám tak může hodit hlavou, jo? Když říkáte, že to je horší než ten 68. A sám se trochu zamýšlím nad tím, čím je to horší než 68. Já si vlastně ten 68. taky pamatuju, já jsem byla holka a bydleli jsme docela v epicentru. A horší je to možná tím, že samozřejmě, jako tehdy tady byly tanky, že jo, ale asi jsme se nebáli takhle moc. Ale já nevím, jestli se druhý lidi takhle bojí, na mě to nějak strašně skočilo, ten strach a možná přes tu odpovědnost. On se každý bojí trošku jinak. Mám vlastně říkáte, že to porovnáváte s tím strachem z toho 68. a že teď je větší ten strach. Jo. Honzo, máme tady nějaký dva dotazy, můžeme se na ně jasný podívat. Tři. Tak, začneme první. Ráda bych se zeptala na to chození na začátku. Intervent klientku v chození povzbudil. Jo. Jo. Já možná to můžu okomentovat, proč jsem to udělal. Říkej. A pak je tam, že nakonec bylo fajn si sednout, je v pořádku, když člověka v těžkých emocích necháme chodit po místnosti nebo dělat něco fyzicky. Já si myslím, že je jako dobrý trochu následovat to tělo, jo, co ten klient vlastně říká a vlastně ho v tom tak jako bezpečně doprovodit. A tady jsem jako vyzkoušel, jestli je možný jít tou cestou jako chození. Já jsem to nabídl asi dvakrát nebo třikrát, tak uvidíme ze záznamu, až to bude možný spočítat. A viděl jsem, že to tam jako není, jo? Že klientka se víc tak jako usazovala a tak pak jsem se víc zaměřil na to jako sezení. Jo? Ale myslím si, že je v pořádku se jakoby nabídnout chození, i když je to takhle vlastně jako online. Jo, může se to vlastně zdát trochu divný, protože mi ten klient na chvíli může zmizet z kamery,
ale já si myslím, že úplně v pořádku s ním komunikovat a třeba se domluvit. Teď, když budete chodit, tak já vás neuvidím, tak budu moc rád, když se mi třeba jednou za čas před tou kamerou ukážete, nebo když mi řeknete, budeme si u toho spolu povídat. Jo, nějak bych zajišťoval i takhle v online práci vlastně ten kontakt, abych ho nestratil, protože kdybych dělal klasicky face-to-face, tak vlastně s tím klientem kontakt nestratím a nejspíš bych chodil s ním. Jo, takhle online by to bylo blbý, protože bych mizel i já z obrazu, takže jsem to nabídnul vlastně takhle. A přešel jsem potom vlastně, jenom jsem následoval klienta, nebo klientku, jenom jsem se díval vlastně na to, co chce a to její tělo. Já si totiž myslím, že když jsem řekl, že může chodit, takže jí to umožnilo tato tělo se zaměřit. Jo, a uvědomit si vlastně trochu prozkoumat, co jakoby to tělo chce. A ono si řeklo, já teďka nechci jako chodit vlastně, já potřebuju trochu jako se odmotat, vymotat a jako dobře se usadit. No, tak to je to, co mi k tomu běhalo v hlavě. A myslím si, že nechat člověka v těžkých emocích chodit po místnosti úplně v pořádku, musíme myslet na jeho bezpečí. Jo, to znamená, proto já bych tam kontraktoval nějak to, že uvidíme, že ho uvidím, nebo že o něm budu vědět, že spolu budeme v kontaktu. A v místnosti samozřejmě jakoby jsem u toho a místnost mám nastavenou tak, aby nebyla nebezpečná, když tam někdo chodí. Ale myslím si, že to je úplně v pořádku. No. Tady je další dotaz. Můžete ukázat, jak pracovat s tím, když se klient takhle online dostane do panické ataky? Tak tam můžeme to nějak teoreticky popsat. Nevím, jestli to máme přehrát. Já si myslím, že tenhle webinář má být trochu víc o jakoby specifikách těch válečných věcí. Jo. A samozřejmě jakoby panická ataka je něco, s čím se můžeme potkávat i v těchto tématech, ale myslím si, že to jde trochu víc jakoby k základům krizové práce. Jo, k tomu, jak vůbec pracovat s panickou atakou. Tak já osobně bych do toho i nešel, i když jenom můžu jako za sebe říct, já pracuji hodně i po chatu, jo, nebo jsem dlouhý roky pracoval jakoby v chatové krizové službě a setkávám se i, dělám podporu chatové krizové službě teďka a setkávám se s tím, že i po chatu jde vlastně pracovat jakoby s panickou atakou, s dejcháním, s nějakým jako groundingem a že to jde dělat i jako chatově. Tam je důležitý myslet na takovou trojici modalit. Jedna ta modalita je uzemnit. To znamená v podstatě v zásadě říct, zastavte se, jste v panice. Tohle nebyla panika, to, co prožívá ta klientka. Ona prožívá silné emoce, ale není to panika. Zastavte se, jste v panice. Už ten jazyk, ta dikce pomáhá vlastně strukturovat to prožívání. Další krok je toho klienta stabilizovat, to znamená, jestliže nesedí, tak by si měl sednout, jestliže si nemůže sednout, tak by se měl opřít. Další věc je, že myslíme na dech, to znamená, že dejchá. Nejdřív dejchá, pak dejchá do břicha. A třetí modalita je, že se ptáme třeba na jeho jméno, co vidí na levo, co vidí na pravo, co se stalo. Jednoduchý dotazy mu dáváme. A ten třetí dotaz je... Ten třetí dotaz nám krásně nahrává na druhou modelovou situaci, kterou vám potom ukážeme. Takže co se týče vlastně tomu, když se mi vlastně nevozívá někdo, kdo je na Ukrajině. Jo. No, o tom jako, to bude jako leitmotiv v té druhé ukázky naší. Tak, ještě možná bychom mohli třetí udělat nějakou sekvenci. Ještě kousek. Zavřu ten chat. Tě líp vidím zase. Tak jo. Tak a zase, kde jsme teďka? Já vždycky zapomenu, kde jsme. Jo, že ta maminka, že to zavazadlo. Tak, že tam je ten větší strach než 68. A že teda vlastně co se zavazadlem a jak s maminkou. Já vlastně, ale jako, tak jak vám to říkám, tak trochu cítím, že to aspoň ze mě padá, že vlastně tak, jak vám to říkám, tak to taky ze mě padá. Tak jo, já vám to vlastně říkám, že jo. Moc dobře, že to říkáte. Že o tom takhle můžete mluvit. Myslíte si, že to není blbost s tím zavazadlem? Jo. Jestli ho chcete si připravit, tak já myslím, že to je legitimní být připravený.
Vy jste ji říkala, že jste si našla nějaké doporučení od paní Drábový. No, já jsem to četla někde na internetu, jsem to zahlídla a mě to dává smysl. Jako... No, to myslím, že je dobrý, jako dobrý zdroj zrovna, že ona bude vědět, o čem mluví, jak by to mělo vypadat. Já jsem to četla někdy jako nějaké doporučení, strašně jsem se lekla nejdřív a pak mi to ale přišlo, že to má hlavu a patu. Jo, budete chystat pro sebe a pro maminku, jestli jsem to dobře pochopil. Jasně, no a asi to teda doporučím synovi. Jo. Aby to dělal pro svoji rodinu ještě taky. Ještě možná víte k té škole, jako, já nevím, my s kolegama dost ty věci si říkáme, jo, ale nějak bychom asi fakt potřebovali my kantoři jako někoho, no, pro sebe. Mít tam někoho, kdo by se o vás postaral. Přesně, přesně. Jo. Já vím, že je takhle možný využít třeba i nás. Takhle jako voláte vy, tak se s náma spojit, to určitě můžete doporučit i kolegů. A jsou i další organizace, to já vám potom klidně ke konci můžu říct, kam se dá obrátit. A kde vlastně je taky možný takhle si domluvit nějaký podpůrný rozhovory, nebo vůbec jenom mít možnost o tom mluvit, protože, jak říkáte, když o tom člověk mluví, tak to může jít nějak ven a může to trochu odlehnout. My to vlastně s těma dětma nějak dáváme, jo, ale vlastně pak už to nedáváme, že jo. Že před nima to nějak jde. No. Moje kolegyně v kabinetu, ta tam má flašku. Já ne, ale jako víte, někdy si i říkám, no. Ale já asi dobrý, děkuju. Já si myslím, že budu ráda za ty kontakty. Jo, já myslím, že takový kontakt, kde je vlastně docela brzo možný se objednávat, tak je sociální klinika. Tak se podíváte, tam mají takový jako jednorázový, nebo jsou tři kontakty, kde se dá vlastně ozvat. Ale je tam možnost i nějaký takový krátkodobý jako terapeutický pomoci. Jo, to si myslím, že je moc dobrý. Jo, určitě se dá obrátit třeba na nepanikář, který taky vlastně nabízí podporu. Jo, myslím, že těch věcí je víc. My máme když taky na stránkách nějaké odkazy, kdyby vás to zaujalo. A máme tam i nějaké texty vlastně tady, které se týkají teďka věcí spojených právě s válkou. A jsou tam i nějaké tipy, jak o tom mluvit s dětma ve škole. Já moc děkuju. Děkuju. Jo, moc rádo se z toho. A kdybyste potřebovala, určitě se zase ozvěte. Děkuju. Tak se držme palec. Naschledanou. Díky, děkuji Honzovi. Tak, děkuju, Rádo. Já ještě doplním jeden kontakt. Vidím tady kolegy z Elpidy, z linky důvěry Elpida, která je učená pro seniorní populaci a maminka tady naší klientky jistě by mohla třeba i přes tuhle paní získat nějaký support. Jo. Super, děkuju. Já jak jsem teď zafokusovaný na ty děti, v tom jedu prostě. Jo. Já už jsem v seniorském věku, myslím na seniory. Skvělý přitom Petru taky vidí. Jo. Tady bude víc. Pojďme zase chviličku možná dát slovo kolegům, jestli je nějaký dotaz nebo nějaká poznámka. Tak já tady mám ještě jeden dotaz z Facebooku nebo zprávu, takže ji přečtu. Marek píše, díky za přenos. S kolegy jsme řešili, že téma strachu z války je zejména o práci s emocemi. Vymyká se ale absencí kontroly nad situací. Leccos je asi podobná i tématu strachu ze smrti. Můžeme tahle témata srovnávat, v čem se liší? Výborný dotaz.
já si myslím, že jsou lidi, kteří budou víc mluvit o nějakých takových jako nepřehledných pocitech, který prožívají a nemají je vlastně rozstříděný. To, co jsem cítila za klientku v průběhu hovoru, že třídím svoje pocity, že najednou jako dostávám strukturu v tom prožívání. Strach ze smrti je v tom samozřejmě obsažený, protože ta válka málo na plat je prostě zásah do naší jistoty, do naší existence. A dneska jsem už někomu říkala při nějaký konzultaci, tady nejde o téma kvality života, ale o téma života a smrti. A to je ten rozdíl. Pořád jsme se pohybovali dlouho v tématech kvality života a teď najednou jsme v bazálnějším tématu. Takže samozřejmě, že někteří lidi budou chtít mluvit o svém strachu ze smrti, který ale zase má nějaký, jak bych to řekla, individuální příběh. Tam není nějaká jednota toho, co lidi kolem tohoto tématu potřebují. Někdo se bojí bolesti, někdo se bojí o svý blízký, někdo se bojí o děti, někdo se bojí a tak dále. No, já myslím, že já se ještě s tím, co si říkala, o co se lidi bojí, tak se ještě potkám s tím, že se bojí jako o civilizaci. Že to možná ještě jakoby ten další takový rozměr strachu oproti třeba jakoby to těch velkých emocí kolem smrti. Takže tady jde vlastně ještě trošku jako o ohrožení druhu. Jo, jako nejen jako jednotlivce, ale vlastně jakoby společnosti nebo lidstva jako takovýho. A to je ještě něco, co podle mě ta válka vlastně přináší jako další rozměr oproti běžným rozhovorům o smrti, tak to se mi tam ještě tak jako objevuje. Teď, co jsem měl možnost vlastně od pátku se potkávat s klientama, tak se tam vlastně objevilo tohle. A zároveň se tam ještě objevilo jako vlastně nějaká jako ztráta hodnot nebo zpochybnění hodnot. Jo, úplně jako obří, protože vlastně To se děje hlavně třeba u dospívajících, jo, který vlastně si nějak oťukávají svůj hodnotový systém, už si ho nějak ukotvujou a najednou vlastně jim přijde něco, co je jako absolutně konfrontuje a říká, hele, ne, takhle to jako nemusí být. Jo. Najednou vlastně nějaká sounáležitost, může mizet, ale samozřejmě je dobrý ukazovat, že nezmizela, jo, a že naopak vlastně vidět moc pěkně. Ale myslím si, že to jsou jakoby témata, které jsou navíc, jo, jako emočně, nebo v těch silných emocích oproti vlastně běžným rozhovorům o konci života. Já mám ještě takovej technický dotaz k té struktuře hovoru. To je takovej jako dotaz do pléna. Jestli jste nějak zachytili zakázku té klientky? Jestli se tam dá nějak mluvit o něčem jako třeba tam mohla mít i zakázek víc, ale jestli máte někdo nápad, zejména jako třeba z řad studentů, teď se ani neptám jako tady skalních starých psů, krizových pracovníků, ale spíš studentů, jestli jste tam zachytili něco takového. Myslím, že jsem... No, super, buďte, skvělý. Mě napadla potřeba si ulevit trošku, lidově mě napadá jako vylejt kyblík všech těch emocí, kterých je hrozně moc a není vůbec jednoduchý je uníst pro tu klientku. Jo. Jako pomoc vlastně uníst tenhle ten jako zásah, který ona tam zřejmě chytla o ty děti taky. Navíc emoce tohoto typu jsou nakažlivý, jakože jsou vlastně, že se o ně chytáme, že jako chytáme. To je moc hezký postřeh. Někdy můžeme to takhle nechat jako volně vlastně a někde můžeme dávat úplně cílenou otázku na zakázku. Třeba pojďme si říct, jaký cíl teďko tady spolu budeme sledovat. Tom hovoru. To uvidíme, možná v tom dalším hovoru to bude na snadě a uděláme to, tenhle krok.
Mně to tady vlastně přišlo přesně, jak jste Radko říkala. Jo, dát jako prostor, moc to jako vylej, moc o tom mluvit. A vlastně měla potom jako za klientku říkala, já jsem si to jako potřeba utřídit. Jo, potřeba jsem to nějak vlastně srovnat. A to si myslím, že se mohlo dít jenom díky tomu, že to mohla vylejt. Jo. Líbí se mi, Honzo, že jsi mi neříkal taxativně, ano, všichni si zbalme zavazadla, jo, že jsem tam měla nějaký prostor. Já si myslím, že taxativní to bude ve chvíli, až to vyhlásí teda naše, jako, naše země třeba. Jo. Mm-hmm. Do té doby je to takový jakýsi doporučení, že jo. Jo, mně vlastně přijde, to je taky věc, že mně prostě přijde dobrý jako toho klienta nebrzdit v akcích, které nejsou jako nebezpečné. Jo. Tohle to vlastně jako nic toho klientku nemohlo nějak ohrozit, když se půjde zbalit zavazadlo, bude mít někde jako kufr, batůžek prostě přichystanej. A myslím si, že jí to může dodat vlastně jako jistotu. Jo, že jí to může vlastně dodat jako za prvý možnost jít do té akce, možná to tělo, jak potřebovalo chodit, tak to bylo možná i v tomhle tom trochu ukázaný, že potřebovala udělat něco, jako fyzicky. A pak si myslím, že prostě, že to je takový to, kdo je připraven, není překvapen, jak se říká. A myslím si, že to může pomoct vlastně člověku opravdu se jako vnitřně připravit na to, že se něco takového může jako stát. Jo, a nějak se s tím jako nějak s tím vnitřně začít pracovat s tou možností. A pak nebude někde pobíhat, kdyby náhodou se něco stalo, tak nebude někde pobíhat a má to připravený a ví o tom. A ví, že tuhle část může pustit z hlavy vlastně. Mm-hmm. Protože tam ten batůžek je a když bude mít pochybnosti, tak se na něj může jít podívat. Napadá mě taková analogie, když je to analogie, že člověk, který se připravuje na úmrtí blízké osoby a předtruchluje, tak vlastně dělá strašně důležitou práci pro sebe. Podobně člověk, který se bojí, že se něco blbýho stane a nějak se na to připraví, dělá strašně důležitou práci pro sebe. Já možná tady jenom bych k tomu vzal otázku z chatu, která vlastně směřuje k tomu, jak vlastně se může ošetřit intervent, jo, co dělat, když obavy klienta rezonují v pracovníkovi. Existenciální témata zániku života, státu, civilizace se dotýkají nás všech. Tak možná jenom jako řeknu, že mě se to samozřejmě taky dotýká. Jo, myslím si, že jakoby tou situací, která teďka je, tak vlastně jako hodně prožívám vnitřně. Jo, hodně. A jako to, co pro sebe dělám v tom, myslím si, že bude asi dobrý jako říct, co funguje mně, protože my jsme každý jako samozřejmě jako jiný a to, co funguje mně, nebude fungovat třeba někomu dalšímu, takže já můžu mluvit za sebe. Mně jako funguje jako nesedět na zadku a něco dělat. Tenhle seminář je třeba, myslím, nebo webinář je jedna z těch věcí, která je jako pro mě nějakým jako vyrovnávacím mechanismem s celou situací, nebo vůbec webináře, který vlastně teďka chystáme, nebo který probíhají. Tak to je jedna z těch věcí. Druhá je, že já normálně, když jako učím nebo to, tak sedím jako u pracovního stolu. Jo? Teď jsem si dopřál si jako sednout do křesla, dobře se opřít. Udělal jsem pro sebe taky to, a to není vidět, jo? Ale já jako nemám ponožky, jo? Abych mohl dobře cítit zem. Jo, to je nějaká jako moje taková věc, kterou taky jako běžně nedělám. A nějak jsem si říkal, tohle vlastně jako je to téma, který se mě fakt dotýká, zároveň o něm mám jako nějak povídat a modelovat ho, to znamená dávat do toho nějakým způsobem sebe. Tak jsem si říkal, musím se o sebe postarat víc. A myslím si, co je taky důležitý, že o tom jako mluvím. Jo, že o tom mluvíme v práci. Mluvím o tom jako s kolegama, včera jsme s Danielou si vlastně volali poměrně jako delší dobu, kdy část toho vlastně našeho rozhovoru nebyla o přípravě jako semináře, ale o tom vlastně
vlastně dělat a jak nám to teďka jde vlastně, jo, ten život. A to si myslím, že se dá. Zároveň jsem třeba i přemýšlel hned ten pátek, myslím, kdy to bylo jako plný, tak jsem i přemýšlel, jestli si nezavolat na nějakou linku. No, jestli to jako prostě nemá smysl se opečovat i tímhletím způsobem. A co se týče toho, já jsem zmiňoval sociální kliniku, tak tam se dá domluvit a vlastně takovouhle péči pro sebe jako pracovníci si tam můžeme vlastně zajistit. Jo, mám s tím zkušenost z covidový doby osobně, bylo to fakt super. No, tak to jsou nějaké věci, které dělám já. Možná, Dádo, jestli taky řekneš, co jakoby ti tam, jo, co můžeme dělat pro sebe. Já to možná řeknu po tom druhém modelování. Jo. Protože tam zase budu já muset nějak pracovat se sebou. Ještě tady čtu jeden dotaz, že klientka potřebuje sebe další. Asi ano. Jako, myslím, že není špatně nabídnout nějakou následnou péči, ale zdá se, že ona si o to vlastně říkala v rámci té školy. Tam to viděla úplně jasně, že učitelé potřebují péči o sebe, to si myslíme celou dobu samozřejmě. A tohle je určitě případná reflexe. Neudělali byste chybu, kdybyste jí nabídli nějakou návaznost. Ale on to říkal, můžete znovu se ozvat. Ona dostala péči a ví, kde jí hledat. Jo, ale myslím, že moc důležitý jako trefený moment, jo, od Evy tady v chatu, že i tudy se dá jít. Akorát byla to věc, kterou jsem měl trochu v hlavě, ale vlastně klientka jako šla pryč, jo, říkala, mě to teďka stačí. Jo, je důležitý, jakože klienci vlastně často opravdu umí říct, už to mám dost teďka, potřebuji prostě něco jiného. Ona měla i tu sebe, ano, pardon. Tak já si můžu přerušit už dotazy, protože koukám na čas a už to trošku začíná tlačit. Ještě zopakuju teda všem zúčastněným, že pak budou ještě prostory na dotazy a jestli se teda můžeme zatím posunout dál. Jasně, díky, Kristi, takhle nás držíte. Takže si měníme teďko pozice. Proměníme si role. Já se tadyhle tě zase připíchnu. Jo, já tě mám připíchnutou, teda připíchnutého. Díky. Tak jo. Jsou ty vlasy. Jo. Tak Honzo, tak se přemiklíkuju, já se přemiklíkuju a jdeme na to. Tak já taky velmi rámcově vím, o co bude, jo, takže... Dobrý den, Daniela Vodáčková. Jo, my jsme si spolu už jako psali ohledně toho, že se potkáme. Jasně, ano. Dobrý den. No, víte co, já teď moc nevím jako kudy, jo. Já toho mám dost, jako to, já jsem... Mně se to jako hodně se to ve mně točí a já vlastně bych potřeboval... Jako si potřeboval radu trochu, zároveň bych potřeboval prostě, jo, asi radu, nevím, jestli mi dokážete dát, jo, protože jako, je to o tom, co se teďka děje, jo, jak je to teďka v prdeli vlastně ve světě, protože to prostě je, to je strašný samou o sobě a teď tady jako sedět na zadku a vlastně nic s tím nemoc dělat, jo. To je prostě jako neuvěřitelný, jako že člověk tam nemůže jako vyrazit, čo? Protože prostě to je, jako prezident čeká nějaké vyjádření, až jako, že teda to povolí nebo nepovolí a teď jako já tady můžu sedět akorát a dívat se, ač mi ozvou nebo neozvou a jako to je strašný. Jako, víte co, tam a teď, že já jim jako se snažím nějak dovolat a to nejde a teď jakože na Instagramu nic, jo, na Twitteru nic, prostě na Facebooku, na Messengeru nic a jako prostě telefon vypnutý nebo hluchý, jo, ale já nevím, jak to tam je, protože on tam vzkazují ty sítě, jo, nebo jako Bůh ví, co tam dělají. A já si říkám, jako ty vole, a ty tady sedíš prostě, ještě se jako voláš a jako nic z toho, jo, to je strašná bezmoc úplně. A přijde mi důležitý, že jste se ozval, promiňte, skáču vám do řeči. Ne, to je, já bych se nezastavil možná, to je dobře, že jste do toho skočila, protože to je,
Helejte, já se vás budu ptát, teda jo, když už jsem do toho skočila, vy se snažíte někoho kontaktovat na Ukrajině, někoho? Jo, jasně, jo, to je nepochopitelný. Já mám kamaráda, který je Ukrajinec, odjel tam, protože prostě teďka chlapi tam jezdějí, že jo, jako je povolávají, tak on prostě chtěl... ještě jako to umí nějak i trochu, není jako úplně, prostě není to nějaký ořezávátko, tak se vypravil. A ještě právě s dalšíma jakoby, jeho kamarádama, který tak jako znám víc od vidění, ale než jako jo, že by to bylo nějak to. A prostě se tam vypravili, vzali dodávku a odjeli. A říkali prostě, že nějak budou dávat průběžně vědět a že budou z toho chtějí dělat právě jako reportáž na sociální sítě, aby jako bylo vidět, co se tam děje doopravdy, jo, protože říkali, že to je to, co prostě se teďka dá dělat, že jo, nějakým způsobem jako bojovat proti těm dezinformacím, že jo, protože to jako je neuvěřitelné, co vypouštějí za kraviny, že jo, a teď prostě jako nic, jo, a to oni už tam musí být, protože vyráželi v neděli vyráželi. A bez kontaktu teda, říkáte. Jasně. Jo, poslední bylo vlastně, že jsou na slovenských hranicích a čekají, až je pustí dál. Bylo prostě poslední, to bylo někdy včera. Nevím, můžu se podívat do telefonu. Kouknu, kdy mi to včera vlastně psal. On mi to včera psal chvíli po 9:30 dopoledne. Jo. A jakože nedostupnej na telefonu? Nic, nedochází. Já jsem zkoušel volat, jo. Jo, a pak jsem si říkal, jasně, tak oni mají nějaké jako věci, tak volat nebudu, ale teď už je to jako prostě den a půl, jo. A to je, hlavně tam jeli s tím, že prostě budou dělat jako report z toho, jo, že ukážou, jak to jako vypadá, že oni chtěli prostě ukázat jako chlapům tady, jako ukrajinským, jak to vypadá, když prostě tam fakt dojedete, jak to jako je s tím vstupem. A to je prostě jako jo, a jako nic, že jo, poslední fotka prostě, co dávali, tak byla někde jako z nějaký benzínky na Slovensku, jako kafe a jako jedeme, jo. A teď prostě nic. No, já vidím, že jste velmi znepokojený, že máte velkou starost, opravdu vidím. Já jsem chtěl jít s nima, že jo, jenomže prostě to jako nejde, protože se to nejde, že jo, bojovat v jiném státě, to je prostě, to zase jako nechci, jo, to prostě. A dovedu si představit, že prostě chlapovi se sbírá ta síla, energie, že byste rád jako něco pro to udělal, viděl jasně. Jo. A já totiž, že já bych jako i jel, já bych se na to asi vysral, na to, že prostě nemůžete jako to, jenomže já si říkám, že to přijde sem a jako já to budu chtít bránit tady, že jo, taky. A to by pak mohl být problém, když už budu prostě jinde, tak jak by to bylo s tím, jo? Já se tomu úplně nevyznám, ale říkal jsem si, že to bude průšvih, tak to prostě... Já vidím, ale že jste znepokojený, asi hodně naštvaný bych si tak myslela. Ježišmarja, jako vůbec, že se to děje celý. Jako vůbec, že prostě něco takového si jako může dít, že prostě tady jako je možný, aby někdo jako takhle, aby prostě udělal něco takhle štíplenýho, jako že tam prostě musí... že tam prostě musí někdo jezdit, jako vůbec tohleto, jo. To je prostě... Já to chápu a zlobím se s váma. To je jako hrozný, že jo, teď to je no jako, ty máho, jako, já vlastně kdybyste byla chlap, jo, tak to byste slyšela teďka slova, to je prostě, to je hrozný. Jako, a fakt se dá, jako, já můžu maximálně fakt sedět na zadku, jako, nedělat nic, jako, já nemůžu dělat nic prostě teďka, vůbec nic. No, já se vrátím k té vaší první otázce, je důležitá, na co se ptáte, ale jsou dvě doporučení, Jedno to doporučení je na sociálních sítích, což asi děláte. Já jim tam píšu, že jo. Píšete. No, jim jo, že jo, jako jim, protože já mám na tři z nich, ono jich jelo 5 nebo 6, myslím, no. A na tři z nich mám jako kontakt, tak jsem zkoušel psát a nic, jo. A myslíte si o tom, co, že jsou takhle bez kontaktu? Máte na to nějakou představu, jako co tom... Víte, co to je, tam je to, jak je to tam jako v hajzlu, tak to je prostě, tam může být cokoliv, že jo, oni prostě můžou...
můžou stát nějaký hranici, ale taky můžou prostě už někde jako ležet, že jo. Teďka jsem prostě koukal dneska, že jo, jako hlavně na dnešek noci, že jo, že prostě ty magoři to tam prostě jako sypou raketama úplně jako hlava nehlava. A to je jako šílený. To je šílený. Říkali vám, jakým směrem se vydali? No, oni chtěli jako ke Kyjevu. Jo. Jo. Helejte se, dá se tak kontarát města, třeba Kyjeva, pokud si myslíte, že jeli ke Kyjevu, požádat o informace. Nevím, jestli teď, jestli to slyšíte, jak to říkám, teď vidím, že na to hodně myslíte, že jste tím zasaženi. Já spíš přemýšlím, protože to je jako, že ho napsal na magistrát a mě tam vyskočil ten Kličko, že jo, prostě, no, jako obraz, jo, jako prostě stojí s tím kulometem tam někde jako starosta, že jo, to si říkám, ty vole, to jako, co ten magistrát, jak tam bude fungovat, jo, jako jestli jsou všichni prostě v maskáčích a to, tak si říkám, jako jo, tohle mě tam úplně, tak jako... Jo, tohle vás tomu napadá, tohle nevím, vy máte víc informací v tomhle směru, než no, já se v tom furt jako... Jste v tom zanořený, já to vidím jako, že jste informovaný vlastně asi, že jo? Jo, tak jako, co, já jsem vlastně s nima o té cestě hodně mluvil, že jo, jako, že tam chtěje ta... Chtěl jsem, prostě jsem to pomáhal chystat, že jo, pomáhal jsem schát nějaký vybavení. A pomáhal jsem prostě s nima jako plánovat vlastně nějak, jako co se dá dělat, jo. Já se fakt si chtěl jít s nima prostě, no. Tak jsem aspoň takhle jsem pokusil pomoct, ale jako bůh ví, k čemu to bylo, že už prostě teď nevím. Jste člověk, který ale zase na ně dává pozor z druhé strany. To možná se taky dost počítá. No. To jsem rád říkal, kam, ale jako když budete něco potřebovat, napište, že prostě seženem někoho, kdo to tam doveze, nebo jako nějak to domluvíme. A prostě ale oni nereagujou, to je prostě hajzlu, že jako nereagujou. Já vám ještě řeknu jednu informaci, na Facebooku jsem zahlídla linku pro nezvěstní lidi na Ukrajině. Nemám ji teď tady napsanou, ale můžu vám ji poslat. Jo, tak na mě máte telefon, jak jsme to domlouvali, tak přes zprávu jsme upřesňovali ten čas, tak to je v pořádku, si myslím, no, to jako bude. Jo. Jako já vlastně totiž nevím, no, protože já jsem právě koukal, ale já moc jako neumím rusky ani ukrajinsky, že, tak já tam jako z těch věcí tolik toho nevyčtu. Tak prostě jsem se jako snažil právě někde jako dívat, ale vlastně se nic nenašel, no, protože prostě... Nevím, asi to jako, tohle prostě asi neumím, no. Charita má speciální infolinku, kde mluví lidi ukrajinsky, ale taky česky. Myslím, že mají taky dost vlastně dalších informací. Můžu vám taky poslat to číslo. Víte, ale já do vás teď hrnu ty informace, jo, a myslím, ne, že dobrý, toho potřebujete trochu. Spousty, jako... Jo, to já jsem, ne, to já potřebuji prostě něco, jako, protože já vůbec nevím, jo, teďka aspoň vím, že můžu něco jako zavolat, nebo něco jako udělat, jo, trochu, ale to je jako to prostě to sezení, a než jsme jako si spolu takhle spojili, tak já jsem tady prostě seděl, čuměl jsem do zdi a říkal jsem, ty vole, co teď, jako... Já jsem slyšel, že si dám něco k týdlu, ale to jsem říkal, jako proč vlastně. Teď jakože jako televize, říkám, jako proč, to nemá smysl vůbec, jo. To je prostě... Ježišmane. Teď ještě tady prostě člověk si, jako, vlastně nemůžete játit si nimi, než sedět, jo. To je prostě, já se nevím, co jsem víc, jako. Já nevím, co jsem víc, jestli jsem víc zaštvaný na to, že prostě tady musím sedět a že ten zlodějek se prostě ještě nevyjádřil, jestli můžeme jet. Nebo jestli prostě jako, mám jako strach o ně, nebo jako já fakt nevím, to je prostě, to je hrozný koktejl tohle. Já si myslím, že jste naštvaný a že máte taky o ně strach, že je tam obojí. A je to dost srozumitelný. Fakt. Hele, jak je teď? Když to? Já přemýšlím už o tom zavolání na ty linky, jako. Jo. No, jako co vlastně tam, co jim vlastně budu říkat, a já zase bojím, abych jim neřekl jako něco, že jo, co jako nemám, nebo
od nich, ale to já si nějak jako srovnám. To, spíš si to už rovnám, jak to jako dávám z toho, co jako bych s nima, co vlastně bych tam chtěl jako s nima řešit, jo, co bych tam s nima chtěl jako probrat. No, protože, že jo, jako co, jak se vyjádří náš prezident, tak s tím nic jako neudělají, jo. To prostě on se, on něco, že jo, teď jsem viděl, že jsou nějaký seznamy se dělají, vím, že tam já zase jako nebudu někde psát nějaké svoje jméno, že jo, na netu, protože Bůh ví, jako kdo to dělá, tam to není jako, že by to dělal nějaký ministerstvo nebo něco. Tak to, takže tam prostě budu čekat, tam jako nic sedět, nic si jiného se dělat ne, jako nedá, že jo, já prostě, já třeba ani nevím, a, jako jestli se dá vycestovat ze zbraní, jako jo. Jestli prostě jako možný jako vzít zbraň a odjet tam. To prostě, to nevím, jo? Nebo jestli tam člověk musí jít jako neozbrojený a tam jako něco dostane případně. Jo? To prostě, to jako nikdo neříká, že jo? Říká jako jasně, budete tam moc možná jet. A jako tohle to vůbec nikdo nevypustilo. A, tak to, no, tak to ještě budu muset zjistit. Mě napadlo, že budu muset, to by mě vědět na vnitru, si myslím tohleto. Jo, že tam vlastně... nebo na registraci zbraní, jo. To by měli vědět, no, jak to s tím bude. V tom, co říkáte, všechno se ale rýsuje nějaký takový úplně myslitelný plán, že někam zavoláte, že asi zavoláte možná na tu charitní linku, možná zkusíte to číslo, který... Já zkusím přesně, jestli by mi nějak nepomohli s tím Kyjevem, jo. Nějak to jako vymyslet, protože já jako fakt nevím, já nenašel jsem to, jako by mohli vědět, tak to jako udělám určitě. Určitě zavolám, a to podle mě budou mít na těch, na těch policajtech, na zbraních, tak tam ty informace mít budou, abych věděl, že jo, protože já nevím, jestli se dá jako vyvážet střelivo taky, jo, jestli to můžu dělat prostě jako civil nebo ne. Tak to prostě zjistit, případně bych prostě šel nakupovat potom ještě, no, něco jako chystat se už na to, protože jako to vypadá, že prezident to odsouhlasí, že jo. No, že jako pojedem prostě. Jenom se s váma s dovolením podělím o takovou svoji starost, jo. Chci říct, jestli myslíte na svoje bezpečí. No, ale víte co, jako já nemám moc co, jako jo, já jsem sám, jo, tak prostě, jako já to takhle, jako vím, že tam takhle jako jet chci a že se to bude trochu možný, jak tam pojedu, protože jako sedět na zadku a nic nedělat, dívat se na to, jak se to celý, jako s proměnutím sere, tak to prostě nechci, jako, to nechci. No, co bych tady, jako, čím měl bych na televizi, kde bych viděl, jako, co se tam děje, ale jako, to ne. A co je krok číslo jedna teďka? Já zavolám na to, jestli mi teda pošlete ty kontakty, jo, protože to je... Jo, jasně. To je to. A jen tam zavolám, já nevím, jestli jsou nějak jako non-stop, nebo jestli teďka v 9 se tam dovolám. Ta charitní linka má určitý hodiny, myslím, že běží celý týden, ale jsou to vždycky třeba 3 dopoledne, 3 hodiny, 3 odpoledne. Dobrý, tak tam zavolám zítra, jo, jako to asi, to asi počká, že od policajti jaký nejsou non-stop, takže to jako není nic toho. Tak to asi, tak to si udělám takhle a prostě nevím, no, jako co dá, nic více s tím já nedá, jako teďka. No. Rozhodně můžete třeba i ty další kroky plánovat s náma, kdybyste chtěl. A trochu vlastně se vracím k té starosti, že člověk někdy v rozrušení může udělat něco neuváženého, tak jenom... Tohle mám rozmyšlený. Já to je... Blbost by byla tam, když to ten prezident nedovolí. Já to neudělám. To je prostě... To neudělám. Ale jako když to dovolí, tak... tak to rozmyšlený mám a pojedu. Jak je teď? Jo, já si asi počkám, až mi to pošlete, kouknu na to a půjdu. Nevím chvíli asi něco koukat a spát. Jo, to je fajn, že říkáte, co uděláte. Jo. Tak jo, tak díky. Jo. Díky. Kdyby bylo nějak blbě zítra, neváhejte volat k nám. Jo, já bych zase napsal předem.
Dobře, dobře, tak jo. Tak díky, naschle. Naschle. Tak, já jsem zapomněla to přerušovat, to byla dynamika. Já jsem na to myslela, říkal jsem si, že je vlastně fajn jako nechat ten nápor vlastně, jo, že v tom, že tohle možná, tohle téma bylo možná zajímavý v tom právě v tom toku té energie. Jo. Já jsem to zahlídla na Facebooku, tak já to najdu. Tady čtu dotaz někoho, pardon, omlouvám se a nechci ztratit ze zřetele tebe, Honzo. AP, jo, akademie, pošleme tam linku. Není to pro nezvěstní, ale pro ty, co zemřeli, pro ty, co padli. Tak. A ty, co jsou nezvěstní, se doporučuje kontaktovat magistráty a dávat to na sociální sítě, říkali kolegyně na ukrajinský rince. Tak, tady máme další, nebo co uděláme dřív, Honzo? Asi si k tomu chvilku řekneme, myslím, ať to můžeme jako zavřít, dát tomu tvár a pak se můžeme podívat na ty dotazy, které tady ještě jsou. Tak jo, tak si řekneme k tomu hovoru. Tak ty emoce toho klienta byly divoký, že jo? Jako velkou starost měl, zároveň je to takovej jako mužský, který se cítí bezmocný a potřebuje tu emoci nasměrovat jako ve formě dobře namířený zlosti, agrese. Cítila jsem tam zlost, která může být ovšem kontraproduktivní taky. A snažila jsem se hodně, hodně, hodně tu zlost vlastně jako zabezpečovat. Deeskalovat. Takzvaně. Nevím, jestli jsi to cítil. Cítil jsem to vlastně dost. Já jsem tak jako vlastně průběžně se snažil mít zaplou i tu krizově intervenční hlavu, ne tu klientskou. A vlastně mě to jako až překvapilo, jako jak se to vlastně jako proměnilo, to emoční, jo, jak to opravdu byla jako taková jako divná bezmoc a jako až odevzdanost možná, jako a zvláštní, jak se kombinovala s tou chutí jako do akce. A pak jak vlastně se to jako změnilo na nějaký jako smutek a smíření. Na tom závěru, jo, a s tím, že vlastně s tím smířením mohla přijít jako vlastně nějaká akce. No. Já jsem mu při tom klientovi tu zlost vůbec nebrala, já jsem jí hluboce chápala. No. A chápala jsem, že má v sobě spousty jako takovýhle zježený energie. Akorát jsem jako se pokoušela tu zježenost trošku jako stahovat dolů. A dělala jsem to tím, že jsem vlastně souběžně pracovala s emocema a dávala informace, jako že jsem dělala dva v jedno. Že jsem ho nenechala čekat na ty informace, i když nebyl úplně ve stavu vědomí jako přítomného, takže jsem si ověřovala, že to slyší. Ale zároveň vlastně toho, jakoby vlastně tam plnilo ten koš toho, že není úplně bezmocný, když dostává informace. A zároveň jsem pořád jakoby sjížděla tam ty emoční srsti jako směrem dolů. Vlastně jsem ho groundovala. A tím jsem deeskalovala jako to, co by bylo možná v té emoci kontraproduktivní. To znamená jako hrnaně. Nejlépe s Kalašníkovem přeběhnout hranice. A skákala jsem mu na začátku do řeči, což je velmi nezdvořilý, ale vlastně jako jsem tím strukturovala trošku zase ten zježený proud té řeči, protože, a on na to zareagoval, Honza, jakože vlastně, jo, dobře, jste mi skočila do řeči, abych se nezastavil. Jo, bylo to jako vlastně překvapivě úlevný, to skočení do řeči, jo. Že vlastně jsem, jako bylo to až takový, jako že jsem měl pocit, že to jako nemusím teďka chvíli nést. No, to se mi tam jako objevilo. Přesně. Asi je to přesně ten moment, že vlastně to skočení do řeči trošku jakoby rozbije nějakou jako sílu, která toho klienta jako tahne jako blbým směrem, jo? Že to tam vlastně udělá takový drobný vyrušení,
rozrušení toho tahu. Je to vlastně deeskalační taky jako technika. Nesmí toho tam být moc, ale trošku jako ho tam rušit z toho není špatně. No, možná bychom se mohli podívat na dotazy a ještě třeba budou dotazy k tomu hovoru samotnému. Ještě si Dáru slibovala, že trochu řekneš, co děláš pro sebe, když máš takovou intervenci. To si myslím, že by možná stálo za to. A já si dáte už ty dotazy trochu přitom načítám. Tak klidně můžeš teďka chvilku a já to dočtu. Jo, já vám ještě do toho skočím jednou, že tady vidíme, že se nám množí dotazy na různé kontakty, tak abychom tady tím nemuseli zaobírat, tak my jako akademie pak ty kontakty na různé teda linky se sbíráme a budeme to posílat společně s videem, e-mailem a zároveň to teda bude i pod videem na YouTube. Skvělý, díky. Děkuju. Jasně. Co já? Já jsem seděla pevně, dávala jsem dobrý pozor. Byla jsem v takovém jako stavu dobrýho nažavení. A po takovémhle hovoru, kdyby byl jako reálnej, ale i teď bych si potřebovala odpočinout. Potřebovala bych se napít čaje, potřebovala bych si pohodlně sednout, potřebovala bych jako já udělat svůj vlastní debriefing. Kdybych tady měla kolegu, tak bych mu řekla, že jsem měla těžký hovor. Podílela bych se s ním o nějaký třeba obavy, který se mohla mít o tohle klienta. Nezůstávala bych s takovýmhle hovorem sama. Díky. Jak kouknu k těm dotazům, co tady je jeden z těch dotazů, nebo doufám, že to je první, který jsme zatím nezodpovídali, je vlastně, jestli je možný poskytovat krizovou intervenci i ve chvíli, kdy vlastně mluvíme každý jiným jazykem a nevládneme úplně dobře jako ukrajinsky a oni úplně nevládnou dobře to je po slovensky, ale jo, jakoby naším teda jazykem, kterým intervenujeme. Jo, jestli jakoby to jde. Já mám zkušenost s tlumočenou krizovou intervencí. To znamená, že jsou cvičený jako lidi, kolegové, který umějí tlumočit krizově interventní práci někomu jinému. A rozlišujeme vlastně dvojí typ tlumočení. To je přesný tlumočení anebo krizově interventní tlumočení. Dejme tomu, že klient jde na úřad, cizinec jde na úřad, tady na tom úřadě to neprobíhá jako dobře, tak ten tlumočník řekne, já teď vstoupím do role krizového interventa, udělám tohle, ještě k tomu, že tlumočí. Ale zase to tlumočení může poskytnout třeba právě tahle charitní linka, to vím. Simultánně, jako po telefonu, ale není to moc komfortní pro nikoho. Jo, a zároveň vlastně, pokud si s tím klientem jako úplně nerozumím, tak to vždycky bude mít jako velký rezervy, si myslím. Jo, protože co si budeme povídat, prostě ten jazyk je jeden jako z nejdůležitějších nástrojů krizové intervence. Nechci říct nejdůležitější, ale jeden z nich. A my můžeme samozřejmě nějak třeba využívat práci s tělem, jo, i když si nerozumíme tolik slovama. Můžeme nějak jako projevovat jako náklonost emoční, jo, nějakou sounáležitost, ale myslím si, že prostě to, aby jsme si rozuměli a aby opravdu jsme uměli používat niance toho jazyka, tak je jako hodně důležitý pro jako dobrou krizovou intervenci. Ale zase, jako teď je velmi mimořádná situace a já si, a to je možná, to mě možná mě dá do jako to budeš rozporovat, ale já si myslím, že v takovýchto mimořádných situacích je prostě aspoň to, že tam s tím člověkem jsme a že on z nás cítí, že tam jsme pro něj. Takže to je prostě jako fakt důležitý. Jo, a trochu bych se vlastně vykašlal na to, jestli je to jako perfektní krizová práce. To určitě. No. To určitě. Souhlasím s tebou. Tak máme další vlastně, další z těch dotazů. Pardon, jsem mu takhle projel, jo. Ohledně vlastně jako bezpečí, jo, jak,
jak ujistit klienta, že je to teďka v bezpečí, ale přitom mu neslibovat, že to takhle jako zůstane, ale vlastně když jsem byla s klientkou na lavičce, říkala jsem, že teď jsme momentálně v bezpečí, tak ona kdykoliv projela auto, tak se bála, že jako jedou tanky a že je válka u nás už. Jo, nevěřila tomu, že teď jsme v bezpečí. Já si myslím, že se o to můžeme pokusit klienta ujišťovat, že jsme v bezpečí a že to, co kolem nás jede, nejsou tanky, ale že prostě to rozrušení a ta akutní stresová reakce je tak vysoká, že se klient bude mít potřebu ještě několik dní ujišťovat. Že s tím se nedá nic jiného dělat, než to vydržet, než to usedět, než to jako uchopit tak, že prostě klient si potřebuje o tom udělat svoji vlastní zkušenost. Jo, vlastně jako opravdu pracovat s normalizací, jo? Že to je reakce přirozená na nějakou jako opravdu těžkou situaci, kterou teďka zažíváme. A že my tam teď s ní jsme a na tu zkušenost nemusí být sama. Tak to si myslím, že tam vedle ní jsme. Je tam jedno takové doporučení. Já si vzpomínám, že jsem pracovala s klientkou z bývalé Jugoslávie, která byla v krizovém centru hospitalizovaná. Udělala jsem prudký pohyb. Ona se strašně vyděsila. Že vlastně i na tohle si dáváme bacha, abychom jako moc nevygestikulovali, protože to vypadá jako agrese. Tak tady máme poslední dotaz jakoby v chatu, a to je, jestli by se šlo chvíli věnovat typickým uprchlíkům z Ukrajiny, tedy matkám s dětmi, co je někdo odvezl od hranic a které mají muže ve válce. Jo. Možná bychom ještě mohli víc zacílit ten dotaz, protože že jo, to je velice široký pojem, protože na jednu stranu, že ho dáváme podle Maslowovy pyramidy základní jako vybavení tomu člověku a na druhou stranu nabízíme samozřejmě rozhovor a nabízíme přítomnost a nabízíme nějakým způsobem doprovázení, ale nevíme, co všechno potřebujou. Jo, jakože mně vlastně přijde, že vlastně v tom, jako pro ty lidi je důležitý počítat s tím, že jsou vlastně jako v neznámém prostředí, jo, hodně jako vytržený z toho, kromě toho, že tam jsou takové ty věci, které si uvědomujeme, že mají strach o sebe, o děti, o manžela, o rodinu, tak ještě do toho jsou vlastně jako mimo svoje místo, jo, to mi přijde vlastně důležitý, že se to může jako dotýkat hodně vlastně ty potřeby místa. A toho, že najednou jsou jinde, tak mi přijde důležitý vlastně s nima jako na úvod, a tebo, tak bych to dělal, jo? Že bych se s ním snažil jako udělat dobrý místo, až takový jako hnízdo, myslím, Daniela používá ten výraz hnízdo, a jo, opravdu s ním jako vytvořit dobrý místo, kde můžou být, kde můžou si jejich děti hrát, oni vidějí, že já myslím na jejich děti, když s nima pracuju, jo? Když pracuju s tou maminkou, takže tam to dítě může být, že si to dítě může u toho hrát, že tam pro ně mám pastelky, že tam pro ně mám hračku nebo hračky a že si ho jako všímám. Jo? Myslím si, že tím děláme jako dobrý kontakt a jako dobrý zážitek místa, bezpečního, zároveň zážitek bezpečí, další jako potřeba, který se dotýkáme v této situaci. A na tom pak můžu jakoby stavět nějakou další práci. Jo? Tam můžu vidět, co s tím maminky jakoby půjde ven, co bude potřebovat za sebe dostat. A samozřejmě budu myslet na to, jako když pracuji vždycky s rodičem, s dítětem, tak budu myslet na to, aby to na to dítě nebylo moc. Jo? Aby když tam s náma je, tak aby prostě ty věci, o kterých ta maminka potřebuje, aby nebyly moc velký. Pokud by byly, tak bych si domlouval dvojici kolegu, aby jeden mohl být víc s dítětem a druhý víc s maminkou. To mi tak k tomu ještě jakoby běželo jako hlavou, že opravdu to místo a bezpečí mi nějak v tomhle tom přijde, že se to toho dotýká opravdu moc. Ale měli bychom na to zapomínat při té práci. Já vlastně myslím, že ten další dotaz krásně navazuje na to, co říkáš, Honzo. Vlastně vy se tady ptáte, chtěla bych se zeptat, jak pracovat s klientem, který zažívá bezmoc.
vzhledem k situaci a jestli je nutné připomenout a navodit pocit kontroly nad svým životem, nebo jak se k této emoci stavit. Případně bych se i zeptala, co dělat, pokud klient se bude opakovaně ptát na radu z naší strany a tak dále. Já budu chviličku zůstanu u té bezmoci. Já bych rozlišovala bezmoc, pocit bezmoci a úzkost. Člověk vlastně proti pocitu bezmoci pomáhá to, že můžeme něco dělat. To znamená, že můžeme pomáhat. Že můžeme pomáhat ostatním, že můžeme pomáhat vlastnímu dítěti třeba tu situaci líp zvládnout. To je docela jako důležitá a předatelná informace, zejména třeba mámám, který museli uprchnout z Ukrajiny a mají sebou děti. Takže to, že ty děti zabezpečí, že se o ně postarají, je strašně důležitá práce pro všechny, pro celou rodinu. A potom, že si lidi pomáhají navzájem. I vy, který jste se tady do tohohle z toho projektu zapojili, tak vlastně řešíte svůj pocit bezmoci tím, že pomáháte. I my tady s Honzou řešíme svůj pocit bezmoci, že děláme tenhle webinář. Jo? A vlastně tímhle tím způsobem zcela přirozeně a všelidsky vlastně jdeme proti vlastnímu pocitu bezmoci. To, že vyvěsíme vlaječku na klopu, to, že se někde sejdem, to, že někde zpíváme hymnu, to, že prostě děláme takovýhle věci, to, že jdeme na demonstraci, jsou všechno kroky proti bezmoci a zároveň je to propojování nějakého celoevropského, možná celosvětového mozku. Jo. Má to smysl. A zároveň vedle toho, tak to je téma bezmoci. Něco dělat vlastně proti pocitu bezmoci a můžeme dělat i něco málo, ale pomáhat si pomáháním je užitečný. A vedle toho je pocit úzkosti a ten pocit úzkosti je víc řešitelný cvičení. A to cvičení má v podstatě velice podobné kořeny jako to, co jsem říkala proti panice, grounding, focusing a grounding, centering a focusing. Jo, uzemnění, vycentrování pomocí dechu a zafokusování pozornosti. Ještě EMDR, celý ty techniky EMDR pracují tady s tímhle s tím grifem poklepávání, který vlastně propojuje činnost levý a pravý hemisféry. To by dobře vysvětlil terapeut, který má výcvik v EMDR, ale taková základní triáda, třeba biosyntetická, jsou tyhle ty tři kroky. Uzemnit, vycentrovat, pomocí nádechu, výdechu a zorientovat se, kde jsem, co je kolem mě. Základní, úplně jednoduchý cvičení. Co tam máme dál? Já myslím, že tímhle tím jsme odpověděli na to předchozí. Jo. Jestli jsou nějaké cvičení jako na bez, jako v bezmoci. Jo. Já si myslím, že to je opravdu, jo, mě teď někdy, teď nevím, jestli tohle se nebylo tady na stránkách Akademie psychologie, vyskočil citát Viktora Emanuela Frankla. Jo, a teda doufám, že jsem nesplet ty křestní jména. A tam vlastně bylo, že je důležitý jak být po smyslu. Jo, náplní toho. A já si myslím, že to je něco, co nám pomáhá bojovat s bezmocí. Že hledat jakoby smysl ve věcech a v aktivitách, a tak to se mi zdá, že je jako důležitý. A to je to, co, nevím, dneska, když jsem šel do školy ráno doprovodit jako syna, tak tam byla sbírka věcí. A chodili prostě děti jako od dvou plechovek s lunchmeetem po jako IKEA tašku plnou nějakých spacáků. A to mi přijde jako důležitý. A to je něco, co můžeme jako dělat, aby jsme necítili bezmoc. Můžeme se jako jít, dělat věc, která má nějaký smysl a může pomoct vlastně lidem, kteří se nám zdají bezmocným. No, může to vlastně tím to uvolní naší bezmoc, protože něco děláme. No, a přijde mi to vlastně jako dobrý. Přijde mi dobrý, aby to mělo smysl. A to je vlastně jako cvičení. Jo. Jako je to praktický, je to jako taková jako žitá každodennost vlastně. Důležitá taky ještě k tomu tématu bezmoci může být modlitba a vůbec rituál, protože modlitba je vlastně nějaký druh jako duchovní energie a kdo jsme věřící lidi, tak jako věříme a nějak tušíme, že tahle ta energie nějak ve světě zůstává. Takže používat tuhle tu duchovní energii je samozřejmě taky důležitá práce proti bezmoci. A kdo je věřící z vašich klientů,
a má chuť se s váma pomodlit, tak to udělejte. Tak to je taky doporučení. Jsou celý řády jako jeptišek a mnichů, který vlastně hlídají tady tu zemi tím způsobem, že se za ní modlej. Vlastně tohle dělají jako pro zemi. Ale máme tady těžký dotaz, Honzo, teďko. Já na něj koukám, říkal jsem si, že ho přečtu, aby se na něj odpovídala ty. Jo, tak aha, dobře, jasně, já jsem tady od těžkých dotazů, dobře, dáme to dohromady. Jo, chtěla jsem poprosit o nějaké náměty, jak pracovat s extrémním strachem z jaderné války, obavám z konce civilizace, planety, děkuju za celý perfektní seminář, taky děkujem. No, taky vlastně jako co fakt s extrémním strachem, jako z konce civilizace vlastně. Hele, já si myslím, že je strach a strach, jo. Já trošku řeknu nějaký kontext. Samozřejmě, že pracuji s lidmi, který se bojí tak strašně moc, že třeba každý den potřebují nějaký krátký kontakt, aby vlastně s tím strachem něco udělali. A tenhle ten extrémní strach obvykle nasedá na nějakou neúplně zpracovanou, starou, často traumatickou událost, nebo existuje dvojí rozlišení traumatu, situační trauma a vývojový trauma. Situační trauma je, když něco zvenčí přijde, třeba havárka automobilová. A vývojový trauma je, když něco osadí, zejména náš vývoj v dětství, nějakým víceméně dlouhotrvajícím jako stresorem traumaticky. A lidi, kteří se takhle extrémně, strašně moc extrémně bojí, tak obvykle to nasedá na nějaký starší zranění toho typu vývojového trauma nebo závažného situačního traumatu. A ten extrémní strach není odundatelný rychle krizovou intervencí. Tam doporučuji jako se tomu člověku věnovat s určitou pozorností, která má terapeutický přesah a prozkoumat, kde se to všechno teda bere. Ale myslím si, že prostě v každém z nás je nějak přirozeně strach o život a máme tendenci si chránit život. A samozřejmě, že jaderná hrozba, která se jako nějakým způsobem zpřítomňuje, samozřejmě, že atakuje tenhle ten přirozený náš strach o život. Ale nemyslím si, že ten strach je vlastně jako extrémní. Jo? Ten strach je přirozený a je vlastně životadárný, protože nás vede k tomu, abychom si chránili život. A někomu dává smysl si balit evakuační zavazadlo a opravdu si udělat jasno, kde jsou kryty. Jaderná katastrofa se dá přežít v krytu, v dobrém zabezpečení. Není to tak, že by jako přišla bomba a už bylo po lidstvu. Ale to víte, jako jsou určitý jako mezní situace, za který nevidíme. A lidi, kteří žijou v nějaké takové oblasti divoký, kde jsou chuty tsunami, tak někdy dělají ten nejlepší jako krok k sebeochraně, že padnou na kolena a modlej se. A tím si vlastně zachrání život, jo? Protože nejdou proti tomu nějakým způsobem. A já nás nevyzývám, jako abychom to vzdali. Mně se strašně líbí, že Ukrajina bojuje a je to opravdu jako strašně zdravá odpověď. Ale myslím si, že prostě proti některým jako takhle závažným existenciálním tématům jsme krátký, nezbývá než doufat, než se třeba modlit, než být spolu a než se chránit navzájem, dovolit si říkat, že nevím, když nevím, a zároveň doufat. To si myslím, že jsou ty odpovědi. A když to říkám, tak se docela cítím klidná. Já možná, protože po tomhle, co jsi řekla, tak nějak přijde, že jako může přijít maximálně dotaz anebo konec, jo. No, a, tak, dobře, tak si tak říkám, takhle mrkám do režie, jak to vypadá, jestli ještě máme nějaký dotaz, nebo jestli se můžeme pomalu tady s tím fakt jako sklidňujícím a jako hezkým shrnutím pomalu učit. Vlastně do toho jsem se už vám taky plánovala
vstoupit, protože nám pomalu ubíhá čas a už jsme 2 minutky před půlou. Zároveň jsem se teda chtěla zeptat, jestli i s vaším svolením dát ještě prostor případně nějakému dalšímu dotazu, pokud se někdo chce ještě zeptat. A pokud ne, tak... Tak ne. Tam to pomáhá proti našemu pocitu bezmoci. Zeptejte. Klidně využijte i to, kdo jste tady s náma na Zoomu, tak se klidně jako zeptejte i. A taky třeba kolegové, interventi, slovařený psy, který tady jsou a zahýbli jsme a chcete něco říct, tak řekněte, protože máte spousty zkušenost. Omlouvám se za ty starý psy. Možná teď nemluvíte, protože... Někteří jsou vlastně docela mladí, že? Jsou někteří, jsou mladí, ano. Jste taky mladý. Tak já se přece jenom ozvu, protože se cítím trošku oslovená. A děkujeme, Petro, ano, ano. A moc poděkuju. My jsme tady a zvenčí, jako mimo Zoom, ještě na YouTube je spousta dalších kolegů, mimo jiné proto, že jako pořád jste inspirativní, zároveň všichni pořád běžíme v nějakých svých kolejích a je prostě hrozně důležitý ty koleje jako různě vysměrovávat a poslouchat, co říkají ostatní a psát si to na lístečky a zároveň jenom chci dát zprávu, že opravdu v těch kontaktech se seniorníma klientama, s kterými pracujeme, tak je spousta války, je tam spousta reminiscencí na 68. a jsou tam reminiscence na druhou světovou válku a vlastně dneska jsme o tom zrovna s kolegama mluvili, že to, co pro nás je jako velká výzva a zároveň to vnímáme jako hodně užitečný pro klienty, je prostě neuhnout před tou tíží těch vzpomínek. Jo. To jsou zážitky, které já nemám, já jsem prostě poválečná generace a 68. jsem nezažila, ale to, co jste přesně říkali v těch modelech, prostě být u toho, unést to, umět to sám jako pro sebe zpracovat, umět si od toho odpočinout. A pak ta druhá věc, která vlastně nás provází tím covidem, strašně moc regulovat přísun informací a opravdu ty klienty jako umisťovat v jejich bezpečných hnízdech bez dosahu zpráv, nedej bože 24 hodin denně, to je... věc, která se nám v těch nástrojích hodně usvědčuje. Moc vám děkuju, strašně ráda jsem vás dneska zažila, pomáhám to i nám v té práci, kterou teďka kraj prostě teď taková, jaká je. Díky vám. Děkujeme Petře Michalové z Linky seniorů Elpida. Děkujeme moc krát. Milá slova. Tak jestli, ano? Já bych ještě dala třeba, pokud někdo má fakt nějaký 1-2 poslední dotazy, tak já jenom teda dám tomu ještě třeba 20 vteřin, protože jsem zjistila, že na Facebooku jedeme s nějakým 20-vteřinovým zpožděním, tak aby i lidi když z Facebooku se mohli ozvat. A jinak teda určitě bych vám moc ráda mezi tím za akademii poděkovala, protože i třeba pro mě teď osobně, jak už jste o tom mluvili, tak ten pocit, že něco děláme, je taky důležitý a bylo to spíchnutý tak hodně narychlo tenhle webinář, že moc děkuju, že jste do toho s náma šli. Máte v tom obrovský kus práce akademie. Děkujeme. Jo, bylo to fakt fofre, jako to bylo... To bylo super, jak jste se do toho pustili. No. Boudný, ale tak díky vám hlavně teda. A já jsem si to moc užila. Jo. Já za sebe teda vám akademii nabízím, že za nějakou dobu, kdy se situace bude nějak vyvíjet a proměňovat, možná na ní znovu bude potřeba reagovat a ten čas jistě poznáme a já jsem jako ráda otevřená spolupráci. Myslím, že to, mě to dává smysl. Tak moc děkujem. Já se rád připojím taky samozřejmě. Super. Tak jo, 20 vteřin na Facebooku je pryč. 20 minut je díl než měsíce, hele. To je 20 minut, já vím, já jsem jak ty moje děti. Vteřina, minuta, hodina.
Tak zdá se, že snad jsme v tuhle chvíli mohli nasytit nějakou potřebu po informacích. Držme si palec, držíme vám palec a neváhejte v nějakých jako situacích se obracet, protože hlavně nezůstávejte sami s těžkýma příběhem. Krásně. Možná ještě jenom, pardon, zmíním, jo, že vlastně a to by mohl být jeden z těch kontaktů, že studenti, kteří dali dohromady vlastně seznam těch pracovníků, kde jsme i jako s Danielou mimo jiný, u kterých je možný poprosit o nějakou konzultaci, o nějakou, jako u těch, kdo jsou supervizoři, tak o supervizi právě tady na to téma, tak možná bychom to tam taky mohli jako přidat, ať máte vlastně fakt jako podporu i v tomhle. No. Vím určitě, že kolegyně právě z Linky seniorů LPD nabízely supervizní podporu studentům, takže rozhodně, jako dneska jsme o tom mluvili s kolegyní Klárou Grampovou, volala mě, ptala se. Tak se třeba potkáme jako takovým způsobem společně. Tak děkujeme moc krát. Klidný večer. Ať to dobře dopadne. Děkujeme. Jo, tak děkujeme, že jste se všichni připojili. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme, naschranou. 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 Moc děkuju, mějte se hezky, naschranou. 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 Naschranou, díky. Naschranou. Sláva Ukrajině. Jo. A žije Ukrajina. Děkujeme.